listině druhého kola. Kateřina Nicová Volker, dvojice reprezentující Můru Stráně Gabrielka. Kateřina se na hráci prvého kola umístila na pátém místě s procentuálním řadkem 61,8%. Thank you.
Konec vývoje uvolání kapuzní celá volkem velice reprezentující důvůr strání kapulka. A my máme pro Bčkový udělník 5 nejlepších vojec, které se nám soustředí zhruba za 5 minutek na dekorování Bčkového udělníku. Martina Stupičková Vůňá, místo 5. 64% rovní. Místo 4. Vymala Hamásková, 64% rovní taktéž. Místo 3. Martina Stupičková Vůňá, 64,9%, místo 2. Blanka Nováková Fantačíro, 65,4%, a místo 1. vítězka úlohy za 4. Zuzana Kývalová, Barbara G. Jezdecký klub Zemakotřasky, 66,4%.